Má roky. Malinké roky. Filipe, můžeš to odnechat, prosím, že? Mazlík mám za mamkou. Filipe, na ní spadla. Dobrý, já ti zavolám za chvíli. To je malý kozlík. A mě se mazlíka, když se nezachoudila. Že on se laká, jak to Jo, dívej. A my si malíce neboj to. A to pak vůbec nepopije. No jasně. Prostě hlavou. Neboj, to vůbec nebolí, to je takový jenom, že do tebe vrací hlavičko, no? Jo, to je jasný. Já se bojím.